Šabat šalom. Milost vám a pokoj od Boha Otce našeho a Pána Ježíše Krista. Mám obrovskou radost z toho, že můžeme tuto sobotu slavit spolu dobrotu našeho Boha. Jsme tady, abychom si uvědomili, jak laskavý je k nám, jak nám dává každý den svoji milost. A proto jsme zde, abychom ho oslavovali, abychom mu sloužili, abychom měli tuto bohoslužbu. A to je to krásné. Dnes bych chtěl otevřít spolu s vámi znovu evangelium podle Ezechiela, jak jinak. A v této knize místo, které považuji za srdce celé knihy. Je to jádro. A v tom oddíle, který bych chtěl spolu s vámi studovat, je podle mě nejenom dynamit, je tam přímo atomová bomba. A nejenom možná jedna atomová bomba, ale to je prostě tak silná bomba, že to je možná milion atomových bomb dohromady. Pokud budeme rozumět správně tomu, co je tam napsáno, tak to přinese kompletní revoluci do našeho života. A takové uvolnění a radost toho, že můžeme patřit Bohu, který je tak dobrý, tak velký a tak mocný i v našem životě. Takže bych vás chtěl pozvat, abychom si otevřeli Boží slovo v knize proroka Ezechiela a budu číst ve 36. kapitole a spolu s vámi studovat od verše 22. po 32. Ne, že bych všechno teď četl, ale chtěl bych spolu s vámi rozebírat některé myšlenky, které jsou tam, protože v tomto oddíle se vlastně nám ukazuje Boží program pro jeho lid. A ten Boží program je fantastický a je to vlastně to, co Pán Bůh dělá pro nás, v nás a skrze nás. Takže pojďme na toto krásné poselství. Bůh říká Ezechielovi, řekni proto izraelskému lidu. A my jsme už viděli všechno to zázemí. Teď je tady ten výsledek. Řekni proto, to je ten důsledek. Proto to řekni izraelskému domu. Toto praví panovník Hospodin. Nečiním to kvůli vám, izraelský dome, nýbrž kvůli svému svatému jménu, které jste znesvětili mezi pro národy, kamkoliv jste přišli. Tady na začátku a na konci toho oddílu, také ve 32. verši je napsáno, že Pán Bůh říká, já to nedělám kvůli vám. Víte, my nejsme tak dobří, aby Pán Bůh něco musel udělat kvůli nám. A když jsme studovali knihu Ezechiel, my jsme viděli, jak Boží lid selhal. A tak Pán Bůh říká, já to nedělám kvůli vám. Vy jste znesvětili moje jméno. Tam, kde jste byli, prostě to byla hrůza. Ano, my nemáme něco, co bychom mohli nabídnout Bohu. Naše výkony, naše činy. Prostě my jsme jenom hříšníci. My jsme selhali. A Pán Bůh říká, já to teď neudělám kvůli vám, ale kvůli sobě, kvůli mému jménu. Co to znamená? Panu Bohu jde o svoji reputaci? Ne, tady jde o to, že Pán Bůh je, jaký je. A on chce i navzdory tomu, že my jsme selhali a že my jsme znesvětili jeho jméno, on nás chce znovu pozvednout. On chce být s námi. Jak jsme to slyšeli včera večer, Pán Bůh touží být se svým lidem. Jeden z největších teologů 20. století, Hromádka u nás v Československu, že v bývalém Československu. On napsal knihu, velice dobrou knihu, která má název Bůh na cestě za člověkem. To je vlastně to poselství. Celé téma je, že Pán Bůh chce být se svým lidem. Jak jsme včera večer uvažovali s bratrem Pavlíkem, Zacheus chtěl vidět Krista. Ale Kristus chtěl s ním přebývat. Když byl na tom stromě, když se tam zabydlil, tak mu říká, já musím dnes
rychle pojď dolů, já musím zůstat v tvém domě. Pánu Bohu jde o to, aby byl s námi. A tak říká, ano, vy jste selhali, ale já chci být s vámi. Já mám pro vás úžasnou budoucnost. Já mám pro vás svůj program. A já věřím, že pokud budete se mnou spolupracovat, tak ten program bude mít úžasný výsledek. Já nevím, jak je to s vámi, ale já, když se podívám někdy na svůj život, tak jsem hrozně zklamán. Já si taky říkám, no, to je přesně slovo pro mě, že jsem často nedal Pánu Bohu takový hold ve svém a skrze svůj život, jak bych měl. Možná, že jsem to mohl říct nějak jinak, nebo udělat nějak jinak, myslet jinak, napsat věci jinak. Prostě jsme selhali. Pokud si myslíte, že jste selhali ve svém životě a že jste na dně, pokud si myslíte, že jste znesvětili Boží jméno, pokud víte, že jste hříšníci, tak teď můžete naslouchat dál tomu, co Pán Bůh říká. Pokud si to nemyslíte, myslíte si, že jste dobří a že všechno je krásné, tak prostě vypněte teď, můžete si klidně zavřít oči, to bude všechno v pořádku. A můžete dělat to, co, jak říkají, víte, v té školce, jak ta jedna učitelka se ptala děti, víte, proč musíme být ve sboru potichu? A ty děti odpovídali, že no, protože jsme v Božím domě, tak musíme být potichu, musíme se stišit. Někdo jiný říká, no, musíme tam být sticha, protože tam zaznívá Boží slovo. A tak všechno učitelka nechala, že v té dětské sobotní školce, aby povídali, a teď jeden z nich se přihlásí a říká, no, já si myslím, že musíme být potichu ve zborečku, abychom nerušili ti, kteří spí. Takže pokud jste přesvědčeni, že jste hříšníci a že když jste v té Boží přítomnosti, v Boží svatosti se vidíte, jak jste také znesvětili Boží jméno, tak teď je poselství pro nás. Pán Bůh říká ve 23. verši, ne, že jsme jenom posvětili, znesvětili to jméno, ale říká, ale já opět posvětím své veliké jméno, znesvěcené mezi národy. Jméno, které jste vy uprostřed nich znesvětili. A my se teď musíme ptát, jak Pán Bůh může posvětit své jméno mezi národy. Jak to může udělat okolo nás, jak to může udělat zde na Slovensku. Jak Pán Bůh může posvětit své veliké jméno? Následující verš říká, no, poznají národy, že já jsem Hospodin, je výrok panovníka Hospodina, až na vás ukáží před jejich očima svou svatost. Takže jak to Pán Bůh vlastně dělá? Pán Bůh to nedělá tak, že zazní jeho hlas z výsosti nebo že se sám zjeví, ale on tu svoji svatost zjevuje skrze svůj lid. Takže když Boží svatost není zjevená skrze Boží lid, no tak lidé nemohou znát Boha. Ale pokud Boží lid tu Boží svatost vyzvedne, tak lidé mohou právě znát Boha. Prosím vás, co to je, když se řekne, že Boží svatost se má zjevit skrze nás, mezi lidmi. Co to je Boží svatost? My si to většinou hrozně komplikujeme a říkáme, no Boží svatost to je co? To je to, co je oddělené, že co je mimo, to je ta sféra, to je ta svatá sféra. Že svatý znamená oddělený. A tak se oddělujeme, že jsme potom tak, jakoby žijeme v ghetu. A jak potom, když žijeme v ghetu anebo ve skleníku, ti ostatní mohou poznat, kdo jsme. A že jsme Boží služebníci. Tedy, co to znamená, když se řekne, že máme posvětit Boží jméno a že Bůh ukáže svoji svatost skrze svůj lid. A že to je jenom jediná cesta, jak Pán Bůh může ukázat svoji svatost, a to je skrze svůj lid. Co to znamená, ta Boží svatost? Víte dobře, že když se Bůh zjevil Mojžíšovi, tak co mu řekl? Zuj svoji obuv,
Protože to místo, na kterém stojíš, je svaté. Proč to místo bylo svaté? Protože tam byl Bůh přítomen. Takže co to znamená, že Pán Bůh chce prostřednictvím nás ukázat svoji svatost? Pán Bůh chce ukázat svoji přítomnost mezi lidmi. Když vy někam přijdete, když se někde objevíte, tak pro ty druhé lidi to má být, jako kdyby mezi ně přišel Bůh. Jeho přítomnost by najednou měla vyzařovat z vašeho života. Není to krásné? A není to snadný úkol, že? Jsme takoví, že když přijdeme, tak najednou se lidé cítí jinak a vědí, no to je jiný člověk. A když tam se objevíme, cítí se s námi dobře? Žije se s námi dobře, když se tam objevíme? Jak to působí, ta naše přítomnost na druhé lidi? Pán Bůh říká, ano, já prostřednictvím vás ukáži svou svatost. Jinými slovy řečeno, Pán Bůh je živý anebo mrtvý na základě toho, jak my žijeme. Jestliže my žijeme správně, ukážeme to, kdo je Pán Bůh, tak vlastně Pán Bůh je přítomen. A když my tak nežijeme, tak Pán Bůh není přítomen. A Bůh je mrtev. Ten je na základě toho, jak žijeme, buď znesvěcujeme, anebo posvěcujeme Boží jméno. My jsme vlastně zodpovědní za život nebo za smrt Boha uprostřed lidí. To je silné, že? My jsme zodpovědní za to, jestli lidé budou vidět Boha a budou přesvědčeni o jeho existenci, anebo o té existenci přesvědčeni nebudou. Víte dobře, že nejlepší důkaz proti existenci Boha jsou samotní křesťané. Kolik lidí často řeklo, já bych se i stal křesťanem, kdyby nebylo těch křesťanů. Že to učení Kristovo je tak pěkné, tak přitažlivé, tak nádherné. A Pán Bůh říká, jo, vy jste to znesvětili, to moje jméno. Já nejsem respektován mezi národy. Mě neberou vůbec vážně, já jsem mrtev. Oni si jdou za jinými bohy, protože ti jiní bozy, to je to, co je přitahuje. Ale já tam nejsem. A je to proto, že vy jste podle toho, co říkáte, nežili. Víte, to nejhroznější je, když my jako křesťané, jako adventisté, říkáme ano, já věřím Bohu, já mu důvěřuji, já jdu za ním celým srdcem a přitom lidé nevidí, že my mu důvěřujeme a že jdeme za ním celým srdcem, když si to děláme podle sebe. Jak často právě ta hanba na Pána Boha jde proto, že křesťané, my křesťané, to neděláme správně. Já bych mohl zde být velice konkrétní. A mohl bych uvažovat s vámi o tom, jak můžeme znesvětit Boží jméno. Jak to je v mé rodině, v mém manželství, v mém sboru, v mém sousedství. Jak tam žijí? Co ukazují u Pánu Bohu? Kritizuji jenom, nebo pomlouvám, anebo žít na nějaké závislosti na něčem, takže lidé si říkají, no tak ten je stejně tak závislý jako já, takže ten Pán Bůh mu stejně nepomáhá, takže o co jde? Vy jedině víte, v čem je ten váš zápas. Já zápasím s něčím jiným, vy také zápasíte s něčím jiným. Možná, že zápasíme na stejné úrovni. A je toho mnoho. My jsme už jeden večer strávili s tím, že jsme uvažovali, co všechno může být v našem životě to, čemu věnujeme tolik času, že potom nemáme čas na Pána Boha. Že tomu věnujeme tolik myšlení, že pak, když usínáme, tak myslíme o něčem jiném, ale ne, že bychom meditovali o Boží dobrotě dnem a nocí. Tedy v čem je to, k čemu dáváme přednost, pro co žijeme, s čím trávíme nejvíc času? Je to náš Pán Bůh? Je to, že ukazujeme tu nezištnost těm druhým?
Na Pán Bůh teď říká ano, já chci ukázat svou přítomnost, svou svatost, to, kdo jsem, jak jsem veliký, jak jsem laskavý prostřednictvím vás. Abych, když oni vás uvidí a uvidí, jak nezištně sloužíte, tak věděli, aha, to oni mají od toho, protože já jsem ten, který je nesobecký. A pak budou sledovat, ano, takový, jaký je Bůh, jejich Bůh, takový jsou i oni. Pán Bůh je laskavý, oni jsou laskaví, Pán Bůh odpouští, oni odpouští. Pán Bůh je ten, který je nezištný, oni jsou nezištní. Pán Bůh povzbuzuje, oni povzbuzují. Pán Bůh slouží, oni slouží. A teď bych mohl jmenovat dál a dál. Podle toho, jak my žijeme, tak si představí vlastně, kdo je Pán Bůh. A my si uvědomujeme, že na to nemáme, abychom prostě takto krásně Pana Boha představili. Ale Pán Bůh je ten, který pokračuje dál a ukazuje, jak on to chce udělat, aby jeho jméno bylo vyvýšené, aby jeho charakter byl zřetelný mezi lidmi, aby jeho přítomnost tam byla, aby lidé znali, že on je živý Bůh. To bylo vlastně v té písni, kterou jste zpívali, v té zborové písni, že Bůh je živý a on žije kde? V nás. Takže je to vidět, že Bůh je živý a Pán Bůh chce, aby to bylo vidět, že on je živý, že on žije v nás. Tam, kde jsme, kde se objevíme, najednou lidé řeknou ano. Ten člověk, on chodí s Bohem. To je jiný člověk. Já ho znám a bude podávat o tom svědectví. No a jak je to možné, abychom to svědectví o Pánu Bohu, o jeho svatosti, o jeho přítomnosti mohli opravdu nést ve svém životě? Víte, prorok zde není k tomu, aby teď vzal klacek a říkal tak, vy jste znesvětili Boží jméno a teď ukážte tu svatost Boží. A když neukážete tu svatost, tak Pán Bůh je mrtev a jste za to zodpovědní a přijdete. Tak to není. Vůbec to tak není. Prorok zde je, aby řekl, víte, Pán Bůh je úplně nešťastný z nás. On nám dává tolik věcí, tolik darů a on teď nad námi pláče. On je úplně na dně. A on vidí, že my jsme to jeho jméno znesvětili. A tak on chce něco pro nás udělat. Ne proto, že my jsme dobří, protože my jsme zklamali, ale on to chce udělat, protože on je takový, on chce přebývat s lidmi, on chce jim ukázat, že je živý, on chce jim ukázat, že je mocný, že umí, že může přetvořit lidi a tak chce tu svoji přítomnost prokázat. A on to chce udělat prostřednictvím vás, protože nic jiného nechce udělat. On to nechce udělat přes nějaké zázraky a divy, že by to ukazoval na obloze. On to nechce dělat přes někoho jiného, ale prostřednictvím vás. A víte co? On to chce začít s vámi úplně znovu. Selhali jsme, selhali, ale Bůh má svůj program. Slyšte, tak to praví panovník Hospodin. Na vás ukáží před očima národu svou svatost. Tedy jak to udělá, že tu svoji svatost prokáže? No, verš 24. Já vás vezmu z pro národu, shromáždím vás ze všech zemí a přivedu vás do vaší země. Jinými slovy, co udělá Pán Bůh? Ukáže jim svoji milost. Dá jim svobodu. Teď jsou otroci v těch různých národech, a on je vyvede, on je shromáždí. Takže to je to první, co Pán Bůh udělá. Dá úžasnou milost. Dá jim svobodu. Tak to Pán Bůh dělal kdysi. Když lidé byli v egyptském otroctví, tak co udělal? Vyvedl je, dal jim svobodu. To byla úžasná milost. To je to evangelium, to je ta dobrá zpráva. Já vás vysvobodím. Já vám dám svoji milost. Co je to další?
No já, verš 25. Pokropím vás čistou vodou a budete očištěni. Očistím vás ode všech vašich nečistot a ode všech vašich hnusných model. To, čemu dáváte takovou přednost v životě, s čím trávíte tak mnoho času, o čem pořád stále přemýšlíte, s čím pořád žijete. Víte, že pán, že Satan nás dokáže zaměstnat užitečnými věcmi? Já teď nemyslím na to špatné, co se dělá, že bychom teď jako boží lid jenom pomlouvali a hromovali a jenom kritizovali a smilnili a kradli a teď můžete jmenovat cokoliv chcete. Já si to nemyslím, že to tak je. Ale já si myslím, že my jsme dnes zaměstnáni spoustou užitečných věcí. Spoustou dobrých věcí. A my jsme tak těmi dobrými věcmi zaměstnáni, že potom na to opravdu nejlepší a to nejužitečnější nemáme čas. A to je vlastně ta tragédie. V čemu dávám v životě přednost? Jistě, že Pán Bůh každého z nás povolává k něčemu a teď jde o to, abychom žili tím božím povoláním. A Pán Bůh říká, já vám pomůžu. Já to udělám úplně znovu s vámi. Já vám dám svoji milost, já vám dám svobodu a teď, když budete mít ten prostor plné svobody, tak já, když přijdete ke mně, já vás očistím. Když budete vyznávat svoje hříchy, tak všechny hříchy budou pryč. To je to, co zde říká. Očistím vás ode všech vašich nečistot. A nejenom, že můžeme prožít krásu Božího odpuštění, když si uvědomíme, když jsme v té Boží svatosti a v Boží přítomnosti, jak jsme hříšní a čím víc jsme v Boží přítomnosti, tím víc vidíme, jak jsme na tom špatně. Ne, že ukazujeme, jak jsme na tom dobře, že? A čím víc blíže jsme Bohu, tím více vidíme své nedostatky. Tak když to dáme Pánu Bohu, tak on říká, ano, a já ještě udělám něco víc. Já udělám totální transplantaci ve vašem životě. A to je ten následující verš. Dám vám nové srdce, do nitra vám vložím nového ducha, odstraním z vašeho těla srdce kamenné a dám vám srdce z masa. Vidíte, že tady Pán Bůh od začátku až dosud a ještě bude pokračovat, on sám je zde v činnosti. On je pod kontrolou. On to všechno dělá. On dává milost, dává svobodu. On také očišťuje, odpouští naše hříchy. On je ten, který dává nové srdce. On dává také nového ducha. On je ten, který může transplantovat vlastně naše srdce. Místo kamenného srdce, které je tak zatvrzelé nebo lhostejné, on může dát to nové, to citlivé, to masité srdce. Transplantace. Jenom Pán Bůh to může udělat. Když byste potřebovali transplantaci ledvin nebo transplantaci srdce nebo jakéhokoliv orgánu, vy si to sami nemůžete udělat. Vy si nemůžete lehnout a teď si vyndat srdce a dát si tam nové srdce. Nebo vyndat si ledvinu a dát si tam ledvinu. To prostě nejde. To takhle nefunguje. Někdo jiný to musí pro vás udělat. A Pán Bůh říká, dovolte mi, abych to udělal pro vás. Tedy se tady mluví o totálním obrácení člověka. Obrácení k Bohu. A to je jenom Pán Bůh může udělat. To je, co ty paprsky boží lásky mohou akurát vyvolat tu naši odpověď. Že my pak přicházíme a kapitulujeme zcela a říkáme, Pane Bože, ano. Konečně mi to došlo. Tady jsem. Změň mě. A ta úžasná boží láska je úžasná proto, ne, že jenom může odpustit naše hříchy, ale že může nás změnit. Souhlasíte se mnou? Já vždycky říkám svým studentům, pokud boží milost člověka nezmění,
To znamená, že tato láska, tato milost není úžasná. Úžasná láska je proto úžasná, protože mění člověka. Najednou ten, který byl orientován jedním směrem, ten člověk je orientován úplně novým směrem. Myslel jiným způsobem a teď myslí nově. Je zaměřen na pravé hodnoty života. Je zaměřen na službu, na nesobeckost. A to je to, co přichází z té transplantace, kdy Pán Bůh najednou žije v srdci, v tom nitru a Pán Bůh je živý v nás, kdy my dovolujeme, aby Bůh byl Bohem v našem životě. Když dovolujeme, aby Bůh byl Bohem v našem životě, pak najednou ten Bůh může být viditelný a zřetelný do našeho okolí. No a pak přichází 27. verš. A podle mě ten 27. verš, to je ta atomová bomba, o které jsem mluvil. Protože jenom zde a nikde jinde v Bibli se to tak jasně a zřetelně neřekne, jak právě tady. A co se tam řekne? Ani v Novém zákoně to není tak vysvětleno krásně, jak právě zde v Evangeliu podle Ezechiela. Co tam prorok řekne? On řekne, ano, Bůh vám dá milost, Bůh vás očistí, Bůh vás postaví znovu na nohy, on vám dá nové srdce, on vám dá svého nového ducha, ale teď co se stane? Dovolte mi číst verš 27. A pokaždé, když to čtu, tak mé srdce plésá, protože tady je napsáno, že Pán Bůh říká, vložím vám do nitra svého ducha, svatého ducha. A už jsem vám řekl během týdne, že kniha Ezechiel je knihou ve starém zákoně, kde se mluví nejvíce o duchu svatém. Žádná kniha ve starém zákoně nemluví tolik o duchu svatém, jak právě kniha Ezechiel. A zde Pán Bůh říká, ano, já vám dám svého ducha. A co ten duch teď způsobí? Podle mého překladu, českého ekumenického překladu je tady napsáno, a já učiním, že se budete řídit mými nařízeními, zachovávat moje řády a jednat podle nich. Mně se líbí velice slovenský překlad, kde se říká, dám svojho ducha do vášho vnútra a způsobím, abyste chodili podle mojich ustanovení, zachovávali a plnili moje nariadenia. To je super. Co říká Pán Bůh? Já vám dám svého ducha a já to způsobím, že budete chodit podle mých nařízení, budete jednat podle toho, budete je dělat. Víte, kdybych to četl přesně, jak je to v hebrejštině, tak hebrejský jazyk tady dává důraz ještě na něco víc. Ten důraz není na tom, že my budeme chodit v těch ustanoveních, budeme zachovávat a plnit Boží nařízení, ale ten důraz je vlastně na tom duchu, který to vlastně bude dělat. V hebrejštině celá věta je postavena jakoby gramaticky na ruby, aby se teď ukázalo, že to je ten duch, který je tady ten hlavní. Pán Bůh říká, a mého ducha, tam je ten důraz, a mého ducha vložím, dám do vašeho nitra. A udělám, kdybych to řekl tak doslovisticky, že Pán Bůh říká, a udělám, že budete chodit v mých ustanoveních a mé řády zachovávat a dělali. Myslí se, a dělali je. Co to znamená? Pán Bůh říká, já to udělám, abyste vy to udělali. Tedy Pán Bůh je Jecheskel. Co znamená Jecheskel? Bůh dává sílu. Bůh posiluje. On je ten, který vlastně dává tu sílu. A skrze koho? Skrze svého ducha. Ještě jednou, sledujme tento verš. A mého ducha dám do vašeho nitra a udělám
skrze toho ducha, že budete chodit v mých ustanoveních a mé řády zachovávat a dělat. A dělat je. Tedy Pán Bůh dělá, abychom nakonec my dělali. Tedy to není něco, co je poslušnost, chození v Božích ustanoveních není náš výkon. Je to pravda? Kdo vlastně dělá tu poslušnost v našem životě? Jsem to já, moje soustředění teď, když teď mám ten seznam toho, co musím dělat, tak to jsem udělal, to jsem udělal, to jsem udělal a teď se budu soustředit na to a pak už je to dobré. Jak to je vlastně? Jak můžu chodit s Bohem? Jak mohu zachovávat jeho přikázání? Jedině tím, že dovolím, aby Duch Svatý kompletně ovládal můj život. Pán Bůh říká, já to udělám, já vám dám svého ducha, abyste vydělali. Já to způsobím, a to se mi líbí velice v té slovenském překladu, já to způsobím, že vy to takhle budete dělat. Tedy poslušnost, jinými slovy řečeno, je boží dar pro každého z nás. Vy se možná snažíte ve svém životě být poslušní Bohu. A to je dobře. Snaha je krásná. Ale jste schopni být poslušní? Buďte upřímní ke mně. Jste sami o sobě schopni být poslušní? Kolikrát jste si už řekli, tak toto už nikdy v životě neudělám. A možná, že vy ne, ale já mám takovou přirozenost, že prostě se mi už mnohokrát stalo, že když jsem si říkal, já to neudělám, za pár hodin jsem přesně udělal to, co jsem si řekl, že neudělám. A Pán Bůh zde říká, ano, když se ty o to budeš snažit a budeš to chtít udělat, tak jistě, tak se ti to opravdu nakonec nepodaří. A to byla právě ta zkušenost Božího lidu. Oni se snažili, ale nakonec odešli tak daleko, že prostě Pán Bůh říká, to, co vy děláte, no to je jenom znesvěcování mého jména. Ale udělejte to jinak. Pojďte ke mně a dovolte mi, abych já byl tím prvním a posledním v životě a já vám dám nejenom nové srdce, ale já vám dám také i novou sílu. Já vám dám svého ducha a já způsobím, že ten duch vás uschopní k tomu, já to udělám, že budete chodit v mých přikázáních, v mých ustanoveních, vy budete také zachovávat všechno to, co já říkám, vy to vlastně budete dělat. Já to způsobím, že to budete dělat. Tedy to boží dílo nakonec bude naším dílem. A není to náš výkon, ale je to vlastně to, co Pán Bůh udělal v nás. Víte, tady je vlastně návod, jak nám Pán Bůh říká, jak můžeme být vítězové v našem životě. Jsme závislí na něčem, jsme otroci hříchu a zápasíme s tím nebo oním zlozvykem, nebo s tím nebo oním návykem. Jsme závislí. Jestliže si to uvědomíme, že jsme závislí, tak Pán Bůh říká, pojďte ke mně, já vám dám svého ducha a já to způsobím, že budete bez této závislosti. Takže jinými slovy řečeno, Pán Bůh dělá to, co my máme dělat. Tedy my objímáme to boží dílo pro sebe. To boží se stává naše. Co Bůh přikazuje, k tomu nás uschopňuje. Amen? To, co Bůh přikazuje, to vlastně dělá v nás. Jecheskel. Hospodin dává sílu, Hospodin posiluje. On nás mění. To je vlastně poselství knihy Ezechiel. Poslušnost není můj a tvůj výkon, poslušnost je dar. Mluvíme správně o ospravedlnění skrze víru a je třeba taky vždycky mluvit i o posvěcení skrze víru. Souhlasíte se mnou? To není tak, že jsem ospravedlněn díky Boží milosti a teď, když jsem ospravedlněn, teď já chodím s Bohem. Já teď to dělám. A nebo já a Bůh společně. Víte, to taková ta spolupráce, že něco on, něco já.
že to je to posvěcení. Ne. Posvěcení, tak jako ospravedlnění, je stoprocentně Boží dílo. Je to Boží dílo pro nás a Boží dílo v nás. Jen mu to dovolme. Dejme mu svůj čas. Nebo možná, že bych to měl říci trochu jinak. Bůh přikazuje poslušnost. Je to tak? Bůh říká, zachovávejte moje příkazy. Tedy Bůh přikazuje poslušnost. Ale my se musíme rozhodnout být poslušní. Následovat. Ale za třetí, my nemáme sílu na to, abychom to svoje rozhodnutí mohli realizovat. Tady bych se chtěl zastavit. Tedy co je naším úkolem v tom Božím plánu spásy? Co je to naše? Je to všechno od Pána Boha, že tedy automaticky Bůh to udělá na mě? Že on mi dá svoji milost, on mě osvobodí, on mě očistí, teď mi dá nové srdce, dá mi svého ducha a udělá to, abych já byl poslušný. Kde je ta moje role? Kde to je? A to je ono, to je to klíčové. Moje role není v tom, abych já se teď snažil a udělal to, ale moje role je, abych se rozhodl. Rozhodnutí, to je to klíčové v našem životě. A to je, o čem tady prorok mluví. Pán Bůh přikazuje poslušnost, to je pravda. My se musíme rozhodnout být poslušní. Ano, já tě chci poslouchat, protože ty jsi tak dobrý. Ty jsi mi dal svoji milost, ty jsi mě očistil. Tedy já chci, pane, co chceš, abych dělal? A pán Bůh říká, jdi touto cestou. Ano, pane, já chci. No, ale já nejsem schopen. Já nejsem schopen. A ve chvíli, když my se rozhodneme a dáme svoji vůli Pánu Bohu, tak on teď vlastně může vykonat to, co my vykonat nemůžeme. Tedy my nejsme schopni Pána Boha poslouchat. Už jste si to vyzkoušeli mnohokrát v životě, ne? Já teda musím mluvit za sebe, já jsem to už zkoušel mnohokrát sám o sobě, v různých věcech, v různých návicích a zjistil jsem, že nikdy na to nemám, že nakonec vždycky selžu. A pak jsem pochopil, když jsem studoval i proroka Ezechiele, že vlastně o to nejde, abych to já udělal. O to nejde, abych já byl poslušný. Jde o to, abych já se rozhodl. To je to, co je moje. Že Pán Bůh nikdy mě nebude znásilňovat. Pán Bůh to chce udělat. Všechno to chce udělat, co jsme jmenovali předtím. Ale Pán Bůh nikdy nebude znásilňovat moji vůli. Ale když já se rozhodnu na základě toho, co o něm vím, a teď jeho duch na mě působí a z vděčnosti, já se ptám, Pane Bože, tedy co chceš, abych dělal? Tak mi ukazuje cestu a já se rozhoduji pro to. Chci. A dávám mu všechno moje myšlení, veškerý svůj čas, vše. V té chvíli on říká, ano, když jdeš takto ke mně upřímně, teď já něco udělám. Tedy poslušnost není můj výkon, protože my na to nejsme schopni to udělat. Bůh dává svého ducha, aby nám pomohl, abychom měli zde to chtění i skutečné činění. Je to všechno Boží dílo. I to chtění vychází jako výsledek toho, co Pán Bůh nám o sobě říká, jak on s námi jedná. Najednou, když jsme prožili jeho milost, prožili jsme osvobození, které nám dává, tak chceme. To je výsledek. To chtění přichází jako výsledek Boží milosti. Když si uvědomujeme, jak laskavý je on, co pro nás dělá. A tak vše je dáno pro nás jako dar Boží milosti. Je to dar Boží milosti skrze jeho ducha. A tento Duch svatý vlastně dává nám vítězství nad hříchem, dává nový život, dává novou moc.
dává možnost zlomit různé závislosti, dává tu pravou svobodu, dává pravý smysluplný život. Že najednou to, co chceme, se stává naší zkušeností. Tedy není to v nás, přichází to zvenčí k nám. Je to v moci Boží, je to v moci Ducha Svatého. A to je to skutečné pravé evangelium. To je ta bomba, to je ta atomová bomba. A není to jenom atomová bomba, je to milion vodíkových bomb. Je to prostě ta moc evangelia. To je ta Boží moc, která může proměnit člověka a dává mu vítězství za vítězstvím. A pak, když my se takto otevřeme Bohu, že my mu dovolíme, aby ovládal náš život a my mu říkáme ano, udělej to. Já chci, aby ta závislost ode mě odešla. Já ti to dávám. Tak on pak říká v následujícím verši, pak budete bydlet ve své zemi a budete mým lidem a já budu váš Bůh. To je ta smluvní formule, o které jsme mluvili. Já budu váš Bůh a vy budete mým lidem. Víte, o tom, o čem teď uvažujeme, tom Božím programu, mluvil taky Kristus. A on to řekl trochu jinak. Jak Kristus řekl, když chcete jít za mnou, co musíte udělat? Chcete-li jít za mnou, tak říká svým učedníkům, zapři sám sebe, vezmi svůj kříž a pojď, následuj mne. Takže co to znamená zapřít sám sebe? Víte, my musíme být ochotní se něčeho zříct. Když na nás Pán Bůh působí svým slovem, svým duchem, svojí milostí, tak je třeba, jak to říká Kristus, se zapřít. Co to je to zapření? To je to rozhodnutí se pro Boha. Kompletní rozhodnutí se. To znamená, že jsem ochoten se obětovat a dovolit Bohu, aby mi vzal v mém životě něco, co tam nepatří. A my si myslíme, že to je vlastně oběť, že to je zapření. Když někdo je třeba závislý na alkoholu, tak když by se teď toho alkoholu měl zřít, tak si myslí, že se bude obětovat, že se musí zapřít, že? Ale vlastně to, že ta závislost od něho bude vzata, to je krásný dar pro něj. Když je někdo závislý na pornografii a nemůže se toho zbavit, tak je třeba, aby se zapřel. A to, že se teď zapře, tak to vypadá, jako kdyby to, v čem viděl život a to krásné a to dobré, že najednou se toho zřekne. Bude se obětovat, že to už nebude v jeho životě. A vlastně to obětování se toho, co tam nepatří v životě, to je vlastně to dobré, co může udělat. To vlastně není to zřeknutí se, že teď se zbavují něčeho, co je dobré, krásné, smysluplné, co může obohatit můj život, co může naplnit život druhého, co mu může dát to krásné pojetí o tom, kdo je Pán Bůh. Ne, já se vlastně zříkám něčeho, co mě škodí, co mě svazuje, co mě v té závislosti drží. Takže zapřít se, to je vlastně být ochoten dát Pánu Bohu to, co si myslím, bez čeho nemohu žít. Ale když se rozhodnu, že to dám Pánu Bohu, když se mě obětuji, se rozhodnu pro to, pak Pán Bůh to, i když to teď bolí a ta závislost nebude jednoduchá, aby byla zlomena, tak Pán Bůh teď to může udělat. Tu transplantaci, dát nové myšlení, nové cítění, nové touhy. To všechno Pán Bůh může udělat, ale my mu musíme dát, my se musíme rozhodnout dát mu sami sebe svoji vůli. Ano, chce-li kdo za mnou jít? Ano, zapři sám sebe. Tedy dej mi sám sebe. Dej mi to všechno. I ty svoje návyky, různé návyky. Ať je to cokoliv.
nebo chceš sloužit druhým, nevíš, kde máš získat čas, dej mi to, já tě to naučím. A to je vlastně to nejkrásnější evangelium, které je zde shrnuto v proroka Ezechiela, který říká, ano, na konci tedy, když to takto dáte mně, tak budete těmi, kteří budete chodit v mých ustanoveních, budete je zachovávat, budete je dělat. Ale to ne, že vy to děláte, to je to, co já jsem pro vás udělal. Já jsem vám dal svého ducha, tu novou moc, která způsobí, že budete v životě mít novou zkušenost. A pak je mluveno o tom, že nejenom ten vztah s Bohem zde bude velice úzký, ten živý, krásný vztah. Vy budete mým lidem, já budu vaším Bohem, ale pak je taky mluveno o tom božím požehnání, že boží požehnání bude s námi. Ale pak je taky mluveno, že třeba vždycky pěstovat pokoru. Uvědomovat si, že to není můj výkon, že to není to moje, když se mi teď daří, když přichází boží požehnání, že to boží požehnání není zde proto, že já jsem tak krásný, že já jsem tak dobrý, že já jsem něco vykonal a proto mi Pán Bůh žehná. Ne, ta pokora je tam třeba, to je to, co se řekne a i na konci. Vždycky se styď, hanbi se za své cesty. Uvědomuj si, že jsi jenom hříšník, jsi teď ospravedlněný hříšník. A všechno to, že jsi spravedlivý, to je jenom boží dar pro tebe. Když teď jdeš za Bohem, to je jenom proto, že on tě drží, on tě posiluje, on ti dává sílu. Takže pro mě osobně tedy tento oddíl tohoto božího programu je tak osvobozující, je tak krásný, protože najednou si uvědomuji, že se nemusím dívat na sebe, soustředit se na sebe, na svoje výkony. Pán Bůh mi vlastně říká, běž svým zrakem od sebe a upni se na mě. A když se budeš upínat na mě, tak já to všechno udělám. Rozhodni se mi dát všechno. V každé zákoutí svého života. I jak jsme uvažovali v sobotní škole, každé zákoutí, včetně sexuality. Dejte to mně a já vás budu vést. Já vám dám sílu, abyste mohli jít od vítězství k vítězství. No a když toto všechno prorok vysvětlí, pak to aplikuje. Dává ilustraci. Jaká je to ilustrace? Pán Bůh ho vezme na pole, a to je v té 37. kapitole. A co tam vidí na tom poli? Vidí tam kosti. Jaké ty kosti jsou? Jsou suché. A jak ty suché kosti vypadají? No, jsou mrtvé. A je tam napsáno v tom druhém verši, že ty kosti, těch je mnoho a jsou velice suché. Co znamenají ty kosti, ty suché kosti? Když se podíváte do verše 11., tak je tam napsáno, lidský synu, tyto kosti, to je boží lid. To je dům izraelský. Takže my si někdy namlouváme, jak jsme živí, že? Jak to všechno funguje. Ale když jsme upřímní k sobě, tak vidíme taky, že někdy je tam sucho, že tam je mrtvo. Cítíte to taky tak někdy ve svém životě? Že schází něco? Prostě byste si něco přáli mít víc, ale něco tam schází. Prostě taková ta vláha, ta šťáva života, ta jiskra. A Pán Bůh říká, já vám tu jiskru, tu šťávu, tu vláhu, já jsem schopen to dát. A proto tam je ta otázka v té 37. kapitole. Ezechieli, řekni mi, mohou ty kosti žít? Mohou ty mrtvé kosti, může ten můj lid být znovu živý, může vonět, může přinášet ovoce, může být krásný? A on je trochu nervózní, on neví, jak by odpověděl, a tak říká, no pane, jenom ty to víš, jestli to je možné. A Pán Bůh mu říká, dobře, Ezechieli, tak mluv k těm kostem, prorokuj k ním
A verš 4. říká, tu mi řekl, prorokuj nad těmi kostmi a řekni jim, slyšte suché kosti, slyšte Hospodinovo slovo. Takže to je to první. Abychom mohli ožít, potřebujeme co? Musíme slyšet Boží slovo. A pak je to druhé. Toto praví panovník Hospodin těmto kostem. Hle, já do vás uvedu ducha a oživnete. A pak na konci tohoto oddílu je přesně napsáno ve verši 10. Když jsem prorokoval, jak mi přikázal, vešel do nich duch a oni ožili. A postavili se na nohy a bylo to převelice veliké vojsko. Bylo to vojsko Hospodinova. Najednou ten Boží lid, který byl suchý, který byl mrtvý, který byl bezvládný, který byl bez života, najednou má nejenom vláhu, ale má plný život. Je tam šťáva v tom lidu, je tam jiskra, je tam plno činnosti. Najednou je to vojsko Hospodinovo a to vojsko může jít do bitvy, může jít a vyjít, aby ukázalo Boží svatost. To znamená, aby ukázalo druhým, co to znamená, když Bůh je přítomný mezi lidmi. A Bůh je přítomný mezi lidmi jedině prostřednictvím těchto oživených lidí. Jak se stává to oživení? Znovu opakuji to, co jsme si mnohokrát řekli během týdne. Definice Bible je Boží slovo plus Boží duch rovná se život. A to je přesně tady. Když přijímáme Boží slovo a všichni reformátoři vždycky to věděli, protože každá reformace vždycky začíná čím? Ne tím, že si dáme teď seznam programu, co všechno musíme udělat a během týdne to a v sobotu to a toho se musím říct a tam to musím udělat a když toto nebudu jíst a budu jíst už toto, no tak se to stane. Ne, ten Boží program, ta reformace začíná vždycky Božím slovem. Kázání Božího slova. A když přijmeme Boží slovo takové, jaké je, ve vší kráse, ve vší ryzosti, ale taky se vší ostrosti. Když toto Boží slovo přijmeme, tak Pán Bůh říká ano. A já vám dám svého ducha a v té chvíli duch a slovo působí a ty suché kosti ožijou. To je Boží zázrak, to není v naší moci. Musíme dovolit Pánu Bohu, aby toto mohl v našem udělat, v životě udělat. Já vám dám svého ducha, opakují 27. verš, a způsobím, abyste dělali, chodili, zachovávali. Abyste byli těmi lidmi, kteří přinesou tu moji přítomnost mezi lidi. Abyste vyvýšili moje jméno mezi lidmi. Není to nádherný Boží program pro nás? Všechno závisí na našem jednoduchém rozhodnutí se pro něho. A to naše rozhodnutí je odpovědí na Boží volání lásky. Bůh na cestě za člověkem. Je to Bůh, který to chce udělat. Otevřeme se mu, aby toto v našem životě způsobil. Abychom byli těmi novými lidmi, plní ducha. A v závěru, abych to potvrdil, bych vám chtěl připomenout jednu slavnou bajku od La Fontaine. Já myslím, že jste je už slyšeli, na některých místech jsem ji vyprávěl a dovolte mi to říct tak volně. La Fontaine vypráví o tom, že jedna slepice našla vajíčko. A to vajíčko nevěděla, že není její, ale že to je orličí vajíčko. A tak to vajíčko vzala a seděla na něm a pak se vylíhl malý orlíček, že to bylo orličí vajíčko. Ale ona nevěděla, že to není její vajíčko, takže ona považovala toho orlíčka za své kuřátko. A tak ho vychovávala, ale všimla si, že to její kuřátko je opravdu zvláštní.
že nebylo schopné jíst jako ostatní, měla jiné drápy, jiná křídla. Prostě bizární kuřátko. Ale bylo to její kuřátko, no tak žila s ním a jako maminka, dobrá maminka, prostě se o něho starala, chovala se s ním, žila s ním. Ale ten orlíček měl těžký život, protože pořád mu každý říkal, no ty jsi ale hrozné kuře, ty vůbec nevypadáš jako kuře a ty se vůbec ani neumíš chovat jako kuře. A tak všichni se mu smáli, každý k němu přišel a popichoval ho, kohouti přišli, dňobali do něho, no to byla plná mizérie. A tak tam žil, že La Fontaine v tom svém podobenství vypráví, no a velice nešťastný. A jednoho dne najednou se na obloze objevil nějaký pták, veliký pták s hrozně krásnými dlouhými křídly a plachtil tak nádherně. A najednou si ten malý orlíček všiml, že se všichni schovali. Když se všichni schovali, i on se schoval. No ale po očku se díval tam nahoře a přišel ke své mamince a říká, maminko, podívej, tam ten pták, ten tak krásně tam lítá, tak plachtí. Já bych taky chtěl tak lítat, já jak ten pták tam nahoře. Ty takto lítat? Víš, tamten pták, to je vlastně orel. A protože on je orel a je král mezi všemi ptáky, tak prostě tak krásně lítá, tak se vznáší. Je to prostě lahoda, je to pohádka se dívat na něho. Ale maminko, já bych taky takhle chtěl lítat, jak ten orel. Ty nikdy, ty jsi jenom kuře. A k tomu tak podivné kuře. Malý orlíček svěsil křídílka, no a říká, ano, maminko, já vím. Já jsem jenom kuře a ještě takové nevyvedené kuře. No a La Fontaine končí svoji majku tím, že řekne, a ten malý orlíček žil mezi těmi ostatními slepicemi a kuřátky a kohouty ještě mnoho let a pak nakonec zemřel. Smutně to končí. Já bych si přál, aby to podobenství skončilo jinak. Aby to skončilo tak, že by v tom bylo řečené, no a potom jednoho dne k tomu malému orlíčkovi přišel někdo a řekl mu, víš co, nevěř tomu, co ostatní říkají o tobě. Že ti říkají, že jsi jenom kuře a k ničemu a že prostě jsi nevyvedený a nepodařený a prostě z tebe nikdy nic nebude, že jsi prostě podivný a podivín. Nevěř tomu. Víš, kdo jsi? Ty jsi orel. A já bych si přál, aby tam bylo pak napsáno, že orel, ten malý orlíček, uvěřil té dobré zprávě. A uvěřil tomu a teď žil s tím vědomím, ano, já vlastně nejsem kuře, já jsem orel. Ale já bych si přál, aby tam taky bylo napsáno, že potom přišel ten člověk k tomu orličkovi a řekl mu, víš, ale jasné, ty jsi orel. A protože jsi orel, ty se taky můžeš chovat jako orel, ty můžeš taky létat jako orel. Zkus to! A já bych si přál, aby tam bylo napsáno, že ten malý orliček tomu uvěřil a řekl, ano, když jsem orel, tak já se budu taky chovat jako orel, já budu lítat jako orel. A tak to zkoušel. Jednou, po druhé, po třetí, to nebylo tak jednoduché, ale pak jednoho dne se mu to podařilo. A čím více lítal, tím více vznášel. A přál bych si, aby na konci toho podobenství mě bylo vlastně napsáno, že pak ten malý orlíček lítal kolem dokola nad tím dvorkem, před kterým předtím žil a kde všichni se mu posmívali. A teď by tam nahoře kroužil tak nádherně, tak krásně, že by všichni teď s podivem se dívali nahoru a řekli, no teď víme, kdo je. To je orel. A právě protože je orel, proto tak krásně žije. To já bych si přál, abychom my všichni
si uvědomili, že jsme orlové. Nejsme kuřata. Nejsme slepice. Nejsme kohouti, když mluvím obrazně. Ale my jsme synové a dcery Boží. A protože jsme synové a dcery Boží, tak taky můžeme jednat jako synové a dcery Boží. Že to není z nás, že jsme synové a dcery Boží. To je dar od Hospodina, to je to, o čem mluví právě Ezechiel. To všechno je od Hospodina. Hospodin nám způsobil to, že nám dal svoji milost, osvobodil nás, odpustil naše hříchy, transplantoval, dal nám nové srdce, dal nám to synovství a dcerství Boží, dal nám svého ducha do našeho nitra a říká, vzlétej, já jsem jí dal tomu sílu. A on nás nese na svých křídlech, abychom my mohli lítat. Aby, když se na nás potom druzí lidé podívají, řeknou, ano, my víme, kdo oni jsou. To jsou ti, kteří slouží Hospodinu. To jsou synové a dcery Boží. To jsou Boží lidé. A ten jejich Bůh je fantastický Bůh. Ten Bůh je dokáže měnit. Dává jim lásku. Takže oni se mezi sebou mají rádi, s nimi se žije nádherně a my chceme být taky jako oni. Chceme být jako jejich Bůh. Kéž vám Bůh žehná, abyste takto mohli přinést tu Boží svatost do svého okolí. To znamená přinést tu Boží přítomnost. Kažte vždy Krista. Představujte lidem Boha. A když je to třeba, použijte k tomu i svých slov. Dovolte Bohu, aby ukázal svou svatost, to znamená svoji přítomnost mezi lidmi, vaším prostřednictvím. Amen.